Začínejte s hrubým broušením ze zrnitostí brusiva P40. Pro podlahy, které jsou nerovné nebo natřené barvou, se zbytky lepidla nebo koberce přilepené k povrchu, použijte brusivo ze zrnitostí P16 nebo P24. Zavřete ochranný kryt válce. Připojte brusku do zásuvky s elektrickým napětím s minimálně 10 ampérovou pojistkou. A můžete začít. Zapněte brusku a nechte motor chvíli běžet, dokud se pytel nenaplní vzduchem. Asi 10 sekund. Pomalu se pohybujte dopředu a spustěte brusný válec. Pokračujte vpřed, dokud se téměř dostanete ke stěně. Poté zvedněte páčku směrem nahoru tak, aby se válec nedotýkal podlahy. Opakujte brusný proces ve zpětném chodu. Spusťte brusný válec dolů. Zpětné broušení provádějte ve stejné stopě jako broušení dopředu. Nyní vybruste zbytek podlahy. Pohybujte se směrem dopředu i dozadu. Pracujte zleva doprava. Nevybroušené plochy za bruskou vybruste naváděním brusky dozadu. Abyste zabránili nerovnostem broušení, nezůstávejte stát s rotujícím spuštěným brusným válcem. Parkety nejlépe vybrousíte kolmo ve směru vláken dřeva brusným papírem s hrubou zrnitostí. Dlouhá podlahová prkna by měla být vybroušená ve směru vláken dřeva. Po prvním výbrusu s brusným papírem s hrubou zrnitostí by měl být odstraněn starý lak až na holé dřevo. Další brus je nutný pro dokonale hladký povrch podlahy. Běžné parkety by se měly vybrousit brusným papírem s hrubou zrnitostí dvakrát. Poté použijte zrnitost P60 a P100. Parkety natřené barvou nebo nerovná prkna vyžadují jeden výbrus navíc, a to ze zrnitostí P16. Běžné parkety zrnitost P24. Poté broušení ze zrnitostí P40, poté P60 a nakonec P100. Použijte okrajovou brusku na broušení podél stěny. Použijte brusný kotouč ze stejnou zrnitostí jako u brusného pásu. Bruste krouživými pohyby zleva doprava. Netlačte na brusku, nechte ji pracovat s vlastní váhou. Vyprázdněte prachový pytel, aby se první brusný prach nesmíchal s prachem z dalšího broušení. Brusný prach z druhého broušení může být použit pro vyplnění spár a mezer, je-li třeba. Na odstranění starého laku z rohů použijte škrabku. Nyní jste zakončili první etapu broušení.